poslechnout. Na guláčovku. Je škoda, no. S tou soupravou. Come on.
Zázej lepší a už za pochodu. Hey!
Ball.
Thank you.
Go!
dostaň! Yeah.
Co? Ještě jednou. Okay.
Oh,
Thank you.
první poločas jsme nepředvedli dobrý výkon, hráli jsme to, na co nejsme zvyklí, nevím, jestli se kluci zvykali na to malé hřiště, protože ten poločas jsme ztráceli jednoduché věci. Zpomalovali jsme hru, nebyli jsme důrazní a získali jsme druhý balóny. Nějaký šance jsme tam měli, neproměnili, samozřejmě soupeř měl taky šance, na rozdíl od nás jednu proměnil. Opět se potvrdilo to, že my se na gól hrozně nadřeme, než si vytvoříme nějakou šanci, než proměníme šanci a darujeme góly jednoduchýma věcma nebo jednoduchýma chybama soupeřům. V prvním poločase nás ještě podržel gólman, v druhém poločase jsme udělali individuální chyby, dostali jsme prostě dva jednoduchý góly, který bychom neměli dostávat. Samozřejmě další věci, takže prostě dáme šanci klukovi. On během dvou minut za klukoviny nebo za blbosti dostane dvě žluté karty a jde pod sprchy, když v čase, kdy to chceme otočit, kdy máme tlak. Prostě nepochopím některé věci a pozitivní věci možná posledních 10 minut, kdy jsme to nesložili za stavu 3-0 pro domácí v 10 lidech, kdy se kluci vyždímali a pozitivní výkon mladých kluků z 15. To je asi všechno. Dneska prostě bohužel nám nebylo souzeno a v prvním poločase jsme zatím nešli a v druhém poločase jsme si to prohráli sami.